Nejde. No to už to jde. Vypadá blbá. Že se do mě netrefí. Oni mě vážně netrefí. Já nevím, ona je úplně blbá. Umírá. To jsem udělal na sklad, víš. Až bylo tak, jak se to říká, drsné. Taky se občas si můžu pát přátel, abych byl jakože drsný. Fuj, ne. Pán bože, kudy. Hej, kam teď? Poraď. Au, jau. Kvůli tobě. Lokitek. Vedle. Možná trefím autobus. Bude plný děti a budou mít celoživotní trauma. Teď tam někdo byl. Hej, tam se nedá dostat. Dá, ale musíš to umět. Teď já to umím. A ty lidi, co to ví, to neumějí. Tam jako vyšpal po té trubce. Nedá. I kudy tam? To už mě začíná srát, jak to jde. Co to? No. Hej, no jo, tam jsou písmenka. To čísla. Aha. Já to stejně neumím, teď je to jedno. Vylez, sakra. Jo. Cikán řídí auto. No vypal. Jo. Dežo, Fero a Lakato. Ne, teda. V autě jede Fero, Dežo a Lakato. A víš, kdo řídí? No. Policajt. Nebo tuž to. Takhle jde Fero, Dežo a Lakato a spadnou do studny a Fero říká, co budeme robit? A Fero říká, to je jedno, jak to říká Lakatoš. Jsi chvilku bílý a už chceš robit? To je jedno, i když to neříkal nikdo z nich, tak to je jedno, ne, vyprávím já. V mém příběhu klidně bude každý říkat všechno. Sakra, to nejde, já snad skočím dolů. To bylo tak nečekaný. To jo teda. A on se tam dostal blbá. Ty vidíš, co dělá. Únor bílý, sílí pole. Pičo, vole. Tak to říkají cikání. Ale vy to neříkejte. To už jen cikání, víte? Sakra. Hej, to se nedá. Ta ženská je úplně postižená. Hej, mám broknu. Slevej. Pojď na to, bejku. Hej, to spadne. Oh. Viděl jsi co? Takový fake. Já ne totiž. Tak aby aspoň někdo měl potvrzení, jako, že to fakt byl fake. Cheater. Hej, se tak tam skočím. Au. Zlomil jsem si nohu.
Sakra. Mám skočit? Jasně. To je deprese. To musí dělat prdel. To není možný. Já nechci. Já už nechci, nebudu zlobit. To není možný, za co? Proč já? Pojď zase jo. To není možný. Ty už mě taky neser. Superman! Hej, se jak poběžím po stěně dlouho. Hele, tam bude za chvilku polda. A je bumbák, to tam je trpasky, ale ty ji nevidíš. Hej, se jak se netrefí pičos. Máchá rukama. Jako by se nechumelilo. Hej, tady jsem se tím nebyl. Nebo jo? No, No nevím. Asi mám skočit, že jo? Dal jsem escape, ne? Teď mezerník. Fko. K. Hej, sakra. Hej, Silvek, tam zase nevyleze. Co vidíš? On má jediný štěstí. Hele. Ferro de Jora Wakato. Hej, to jsem udělal na schvál, aby mě nezabil. Co jsem to udělal? Ne. Tohle nikdo nesmí vidět. myslím, že to půjde na YouTube. Ty vole, sakra. Tak bych se začal snažit. To jo, to já. Ty vole. Hej, počkej. Hej, i když se ho dotknul, tak by spadnul prostě. Prostě tu broknutí nedají. Si myslel jako, že je takový skvělý, jako já bych jí vzal. Ten vrtulník by sundal jednou rukou. Hej, sleduj, jak skáču bez myši. To neumíš, co? Aha, bez myši, jednou rukou. A to ti pomáhají krysy. No jo, no, Kristy hejbaj za mě. Hlavně můj krysopras Rudolf. Je to dobrý krysopras, koupil jsem vám za 2 pade u Vietnamců. I tak byl drahý jak sviní. Tohle udělám ze všem, kdo mě sere. A teď vám ukážu, co udělám se všema cikanama. Cikani, bojte se. Cikani, vás konec. Protože je vysejčený dost. Tomu se říkají, Kubu, syndrom reflexu, ale vy ho nemáte. A jestli máte nějaký dotazy, Miller.cz. Pište žlutou barvou, jinak nepřečtu. Sakra, ne! Hej, tohle se nestalo, každý viděl ten lák. Hej, to je možný. To ani neskočí, to jsou písmenka nebo čísla. Hej, sleduj Matrix. Víte do Matrixu. Miros Rex se tu hraje úplně jinak. Každý má hrozný bugy. A lagy. A proto padají z žábů z vysoké vešky. No. Hej, teď vám ukážu. Jeden triček, který jsem se naučil v rasistickém táboře. Když na vás bufne cikán, tak co mu udělat, jo? Vidíte, to je ten cikánek na vás bufne. No. Vidíte, ještě žije, nebojte. Má pojištění.
Jo, malí děti budou žít ještě dlouho. Dokud si já něco neudělám. Viděli jste to? Jsme zase bez myší. Hej, bez myši, viděl jsi to? Víš? Jo, to ti pomáhá jaký Zase. Hej, bez myši. Sakra, teď myš potřebuji. Hej, a teď nahoře. Tam jsou takový 2 cikáni, který kladou antény, víte. Tak já je zbiju a jednoho zabiju, jo. Ale nějak se tam nejdřív dostanu, jo. Nějak jako, že udělám tohle, vidíte, jsem tam. Hej, teď se sklouznu a kopnu do toho cikána, bouchnu. A vemu si jeho cikánskou zbraň na železo. Teď tady bude druhej. Už není. Aspoň to měl rychlý. S váma se budu pižlat, třeba udělám pásk. A pásk. A kdo mě vážně nasere? No, vidíte, nemám nápoje. Vidíte, jsem takový rasista, až to bolí. Hej, teď skočím. Kdo to viděl? Mám svědky. Jestli to neskočím, tak všichni cikáni na světě jsou debilové. A i když to skočím, tak jsou debilové. Posár. Hej, hele, jak sklouznu. Já se klouzám do kopce. Zase to neskočí. I tak jsou cikáni debilové. Cikáni smrděj. No. To si děláš prde. To si dělají na cikány. A oni smrděj tak či dost, takže to je jedno. Ty vole, co... Ty vole. Ty kyselý. To je hrozný. Jak nikdy takhle může smrdět. Hej, počkej, už to nesmrdí, máš jedině štěstí. Co pofu? Alarm. Už víte, jak to funguje ciklání.